Pokračuje speciál 360 stupňů s podtitulem Předání moci. Vítejte zpátky. Zvolený prezident Petr Pavel dnes ujistil tchajvanskou prezidentku, že obě země sdílí hodnoty, svobody, demokracie a lidských práv. Pavel chce posilovat vzájemné partnerství a věří, že se s prezidentkou setká brzy. Tyto úvahy sleduje s nelibostí Čína, která Tchaj-wan považuje za svoji provincii. Co tento vývoj znamená a jaké budou vztahy Česka s dalšími velmocemi? Mými hosty jsou analytik Petr Boháček a také politolog Petr Drulák. Dobrý večer oběma. Dobrý večer. Dobrý večer. Petr Drulák je s námi na dálku. Já nicméně zůstanu teď ještě ve studiu, pane Boháčku. Co na ten první krok, zahraniční akt, akt zahraniční politiky, pokud bych tomu tak mohl říkat, říkáte v případě Petra Pavla? Tak není to jenom o tom jednom kroku telefonátu s tajvanskou prezidentskou, ale telefonátem s prezidentem Ukrajiny, celkovým komunikačním procesem s Polskem a ven. Myslím, že vidíme dvě zásadní změny na pozici prezidenta. A zaprvé v té politické rovině to, že budeme mít prezidenta, který ctí oficiální politiku, oficiální zahraniční politiku České republiky, kterou určuje vláda, nebude proti ní chodit, jako to dělal Miloš Zeman, což nám bude dávat mnohem větší váhu, mnohem větší výtlak na tom mezinárodním poli, protože ta pozice prezidenta samozřejmě má nějakou váhu. To je ta první rovina. Druhá rovina je možná ta osobnostní. Já si troufám tvrdit, že od doby Václava Havla jsme neměli větší a silnější osobnost v tom evropském a mezinárodním kontextu na pozici prezidenta republiky. A Petr Pavel takovou osobností je. Takže pokud máme takto významného, respektovaného reprezentanta, tak to pro Českou republiku bude veliká změna. Pane Druláku, vás se zeptám a připomenu zároveň, že vy jste jednou z těch hlavních postav, která myslím, že v roce 2013 stála zatím po otočením české zahraniční politiky třeba víc směrem k Číně ještě během vlády Petra Nečase. Jak vy se díváte na ten dnešní krok? I z tohoto pohledu. Já bych jen uvedl na pravou míru. Já jsem byl ve funkci od roku 2014, nikoli v době vlády Petra Nečase. To zná, to už byla vláda Bohuslava Sobotky. Ale to je teďkon vedlejší. Já myslím, že je to poměrně neobvyklý krok, protože Tchaj-wan je samozřejmě důležitým obchodním partnerem České republiky a je v našem zájmu udržovat obchodní vztahy. Nicméně vztahy na prezidentské, na té nejvyšší politické úrovni z tohohle hlediska jsou poměrně problematické, protože my neuznáváme Tchaj-wan jako samostatný stát. To je výsledkem politiky jedné Číny. A pokud tedy se nastupující prezident pokouší tuhle politiku nějakým způsobem měnit, tak samozřejmě můžeme očekávat další komplikace v česko-čínských vztazích a ptát se, kde je vlastně český zájem, protože já tam vidím jednoznačný americký zájem, protože Amerika v posledních letech se snaží stále výrazněji rozehrávat Tchaj-wan proti Číně a český zájem je někde úplně jinde. Ten je v udržování dobrých ekonomických vztahů, jak s Tchaj-wanem, tak s Čínou. A takovýhle těmito kroky se to bude pouze komplikovat. Pane Boháčku, souhlasíte s tím, co říká pan Drula? Určitě ne, my vidíme jasně, kde Čína stojí v konfliktu mezi Ruskem a Ukrajinou, stojí na barikádách s Ruskem, takže se pro nás v tom geopolitickém soupeření, ve kterém se nyní ocitáme, je rozhodně na druhé straně. Stává se mnohem více asertivnější v indopacifickém regionu, což vede k tomu, že naši partneři v tom regionu, jako Jižní Korea, jako Japonsko, se musí nějakým způsobem starat o svou bezpečnost, vznikají různé iniciativy v tom regionu. Takže je tady rozhodně ta dynamika toho, že se na Čínu skrz Tchaj-wan musíme nějakým způsobem dívat jinak. Já bych jenom připomenul to, že je tady jasný český zájem a to je to, že pokud my chceme jako Česká republika, jako Evropa, aby nám Spojené státy pomohly s naší největší bezpečnostní výzvou, to je Rusko, a my opravdu potřebujeme, aby nám s ní pomohly, tak my také musíme přemýšlet nad tím, jak my pomůžeme jim s jejich největší bezpečnostní výzvou. A to je Čína nyní a její asertivní chování v Indopacifiku. Takže z tohohle hlediska se jedná
jedná o náš jasný zájem. Nikdo samozřejmě tady nemění tu politiku jedné Číny, ta zůstává na české i evropské úrovni stejná, ale bavíme se o nějakém otevírání vztahu s Tajvanem, k čemu Česká republika i v rámci Evropské unie může rozhodně přidávat. Pane Druláku, souhlasíte s tím, že my potřebujeme Spojené státy k tomu, jak říká pan Boháček, abychom uspěli v tom soupeření nebo poměřování se s Ruskem, a zároveň musíme pomoci Spojeným státům s Čínou, což je ta jejich skutečná, ten základ jejich zahraniční politiky. Naše spojenectví se Spojenými státy neznamená, že budeme přejímat jejich vidění světa ve všech důsledcích. Že každý, koho Spojené státy označí za rivala, bude automaticky naším rivalem a my si s ním budeme tlumit naše vztahy. Bohužel v posledních letech něco takového děláme s Čínou a myslím si, že je potřeba, abychom si jasně řekli, toto jsou chvíle, kdy se naše zájmy se Spojenými státy překrývají a v těchto chvílích prostě každý jdeme svou cestou. Toho tato vláda není schopná a podle všeho toho nebude schopen ani nový prezident. Pane Boháčku, byl tady ve vysílání ještě před naším pořadem Martin Hála, sinolog. Říkal, že se trošku bojí, že zůstane jenom u slov, že my často čeští politici vyjadřují podporu Tchaj-wanu, ale nemá to žádné materiál. Ta pomoc nebo ta podpora se nějak nematerializuje v těch následujících krocích. Nebojíte se toho taky, že skutečně je to jenom plásnutí do vody, pokud tak můžu říct? Tak já myslím, že ty vztahy mezi Českem a Tajvanem se rozvíjejí z hlediska hlavně ekonomické spolupráce. To bude mít velký vliv, to může prezident Pavel dále rozvíjet. A pak si myslím, o co se hraje na Tajvanu, je také to, jak dopadne vlastně konflikt na Ukrajině. Jakým způsobem my se opravdu postavíme za Ukrajinu, nejenom jako Česká republika, jako Evropa, ale jako nějaký spojený demokratický svět. A myslím, že to bude největší vlastně znak, který můžeme mi dát směrem Číně, jak bychom se zachovali v případě snahy ovládnout Tajvan ze strany Pekingu. Pane Druláku, vy jste říkal, že by nás to mohlo poškodit ekonomicky, ta současná zahraniční politika. Nicméně, podíváme-li se do statistik, vidím, že Tchaj-wan je větší obchodní partner České republiky než Čína. Minimálně pokud jde o příliv investic do České republiky. Plus ty vztahy s Čínou nejsou bůhví jaké momentálně. Vidíme, že třeba Škoda Auto ten čínský trh v podstatě formálně opouští, protože tam žádná auta neprodává. No samozřejmě, že ty vztahy budou vždycky komplikované, ale my bychom si měli uvědomit, že náš průmysl je zapojen do německého průmyslu a pro německý průmysl, pro německou ekonomiku je Čína tím nejvýznamnějším partnerem. My na Číně dnes závisíme v mnoha důležitých komoditách a v mnoha důležitých výrobcích, takže to, že Čína je klíčovým blokem současného světového uspořádání, je neodiskutovatelné. A myslím si, že je potřeba v této oblasti dost opatrně manévrovat, abychom si nepřivodili zbytečné škody. Když navážu, pane Boháčku, na to, co říká Petr Drulák, první krok Petra Pavla, byť ještě není oficiálně ve funkci, byl telefonát s Volodymýrem Zelenským. Nyní máme telefonát s Tchaj-wanem. Není žádným tajemstvím, že tím skutečně největším obchodním partnerem, nejenom obchodním, je Německo. Neměl by ten první telefonát třeba mířit do Berlína? Tak myslím, že za současné situace, ve které se Evropa nachází, směřoval správně do Polska a pak na východ, na Ukrajinu. Myslím, že tam se nyní hraje osud celé Evropy a i České republiky. Takže myslím, že to byl jasný signál. Německo je klíčový partner, ale myslím, že tam ty vztahy budou přece jenom složitější. K tomu může také generál Pavel nějakým způsobem přispět, ale myslím si, že tady dal jasné znamení toho, že to, co zažíváme v Evropě, je nějaké
vzedmutí se východní Evropy těch nových členských států a brání nějak zodpovědnosti a bezpečnosti do jejich vlastních rukou, protože nyní jsme my iniciátoři bezpečnostních záležitostí vůči Ukrajině v Evropě a nemůžeme se možná vždy spoléhat a čekat, že Francie, Německo a ty tradiční západní evropské země všechno vyřeší za nás. Takže já to vnímám pozitivně z hlediska zejména té bezpečnostní situace, která nyní je vlastně určující pro tu zahraniční politiku. Pane Druláku, souhlasíte s tím, co říká pan Boháček? No, nesouhlasím, protože když se na to podíváme z amerického hlediska, tak to dává smysl. Klíčová krizová teritoria jsou kolem Číny, to je Tajván, a kolem Ruska, a to je Ukrajina. A generál Pavel volá přesně, nebo ukazuje svůj zájem přesně o tyto části světa, tak jak odpovídá americkým představám, ne českým představám. Z českého hlediska jsou samozřejmě naše priority ve střední Evropě. Jsou to naši sousedé. Nikoliv Ukrajina, nikoliv Tajvan. A není Ukrajina, ještě zůstanu u vás, není Ukrajina v podstatě taky zájmem střední Evropy, jak vy jste teď říkal, protože přeci jenom není vyloučeno, že ten konflikt by se v budoucnosti mohl přelít přes hranice Ukrajiny někam ještě dál? To se určitě nedá vyloučit. Ta situace je velmi nebezpečná. A samozřejmě situace na Ukrajině je něco, co zásadním způsobem dnes ohrožuje střední Evropu. Ale to nemění nic na tom, že naši hlavní partneři jsou kolem nás. Jsou to středoevropské státy. Pane Boháčku, určitě můžete reagovat, ale ještě doplním, jak si myslíte, že se teď Petr Pavel bude v té funkci chovat směrem k zahraniční politice? On říkal, že se bude radit s ministrem zahraničních věcí Janem Lipavským, s vládou, bude koordinovat tu politiku. Co myslíte, že se stane? Bude to skutečně on, kdo určuje tu zahraniční politiku? Nebo se ta rovnováha, nyní to byl trošku zmatek, v době Miloše Zemana nebylo to úplně jasné, každý měl jiné představy, ale nepřelije se teď to vahadílko na stranu vlády? Tak já myslím, že minimálně se vyrovná trochu. Určitě neočekám, že Petr Pavel by určoval zahraniční politiku, ale spíš prostě půjde v nějaké symbioze a synergii s vládou. Tak to konec konců má i být. Ale já bych se vrátil ještě k té otázce ohledně Ukrajiny. Samozřejmě situace se netýká jenom Ukrajiny, ale celého našeho prostředí. Je to i nejenom otázka zahraničně politická, ale i otázka domácí situace. Ten konflikt dopadá na, řekněme, sociálně slabé skupiny nejvíce v této republice skrz zvyšující se ceny energií, skrz další socioekonomické dopady. Takže má to i tento dopad, tento vliv, který musíme vnímat a proto je důležité vlastně se tímto zabývat a zmiňovat, že ty dopady jsou nerovné a hledat zatím ty původy. A ty původy jsou možná strukturální, socioekonomické a rozhodně to není to, že bychom měli přestat podporovat Ukrajinu a vlastně se vzdát tomu autoritářskému pohledu na svět, jak doporučuje pan Drulák v jeho iniciativě. Takže já si myslím, že naopak to je přesně důvod, proč řešit strukturální problémy je a nejenom se vzdávat a říkat, že nemáme díky tomu podporovat Ukrajinu. To myslím, že je důležité zaznít a já bych jenom chtěl jakoby říct, že je dobře, že vznikají iniciativy, které mluví o míru, o spravedlnosti, protože opravdu musíme mluvit o tom, co je spravedlivý mír. A spravedlivý mír, o kterém se nyní bavíme víc a víc ve veřejném prostoru, je to, že Rusko odejde i hned z celé Ukrajiny, z Donbasu, z Krymu, že se začneme bavit o reparacích Ruska vůči Ukrajině a že se začneme bavit o vyšetřování všech válečných zločinů, které se na Ukrajině staly. Pane Druláku, řeč byla teď o vaší iniciativě, mírové iniciativě, kterou podepsala řada lidí, třeba Matěj Stropnický byla teď mediálně poměrně probíraná. Co říkáte na slova Petra Boháčka? Já je vnímám jako kritiku. Co si o nich myslíte? Tak já to nevnímám jako kritiku, ale jako vyloženou dezinformaci, protože tam nikde není napsáno, že podporujeme autoritářský pohled na svět. Já myslím, že se tím prokazuje, že organizace AMO je podporována z amerických veřejných prostředků na informační válku a pan Boháček tuhle roli velmi dobře plní. Ta naše iniciativa samozřejmě volá po míru, který by byl pro Ukrajinu co nejspravedlivější. Nám samozřejmě záleží na tom, aby ta Ukrajina dopadla co nejlépe,
ale prostě říkat, že budeme vést válku do té doby, než na Ukrajině nebude jedna ruská noha, prostě není recept na to, aby to dopadlo dobře, aby Ukrajina byla, aby Ukrajina dokázala přežít v nějaké podobě. Děkuju, tlačí nás čas, pane Boháčku, ale na tohle musíte určitě reagovat. Určitě, tak já myslím, že je úplně jasné, že ty zájmy té iniciativy pro mír a spravedlnost vycházejí ne ze zájmu o to chránit obyvatele České republiky před nějakými dopady té krize, protože to jsou ty zdroje strukturální, které určitě ta iniciativa řešit nechce. Ta iniciativa chce řešit to, co jí ideologicky spoje právě s, řekněme, s nacionalistickou pravicí a tou konzervativní levicí, což je fascinace tím ruským režimem, takže z toho vychází a myslím, že rozhodně v zájmu České republiky a její bezpečnosti, aby Ukrajina naplnila celé své území. Tak já děkuji oběma za rozhovor a přeji hezký večer. Na shledanou. Na shledanou. A to už je z dnešní 360. Všechno, těšit se na vás budu opět zítra. Hezký večer vám.